Přelom srpna a září je ideálním časem pro výsadbu jahod na příští rok. Čím začneme? Jak se do toho tedy pustit? V první řadě si musíme důkladně připravit pozemek, na kterém budeme jahody pěstovat. Jahody jsou dlouhodobá kultura a z toho musíme vycházet. Právě z toho důvodu je zapotřebí volit si i vhodnou mechanizaci. Rozhodně se vyplatí účinný rotavátor, který je schopný zpracovat tu půdu do hloubky těch hvězdic. A to je hrozně důležité, protože vlastně tím my odstraníme i stávající plevele, přerušíme jejich růst a současně si tím připravíme půdu do hloubky tak, aby tam ty jahody mohly dobře růst. Pozemek máme připravený, znamená to, že můžeme přijít k samotné výsadbě? Určitě ne, musíme počkat, protože je důležité, aby se zem slehla. Sazenice by se nám takhle kypré zemi příliš vytahovaly. Jak poznáme zdravou a vitální sazenici pro výsadbu? To je velmi důležité, protože sazenice jahod musí mít dostatečně vyvinutý a mohutný kořenový systém. Současně musí mít velmi silný kořenový krček a měla by mít 3 až 5 listů. Co bude tím dalším krokem? Tady v našem případě budeme používat výsadbu do černé netkané textilie, tak musíme vždycky mít po ruce metr. To je velmi důležité, aby nám ty řádky nešly křivě. Takže začíná se tak, že první řádek je asi 40 cm od okraje. Potom si vymezíme ten řádek pomocí provázku. Já to dělám tak, že dělám rýhu a do té rýhy je dobré zapravit ještě kvalitní substrát určený přímo pro jahody. Proč je ten substrát důležitý? Co obsahuje? Ten substrát obsahuje tuzemské rašeliny, velmi kvalitní a má ještě schopnost zadržovat vodu, což je velmi důležité a navíc je obohacený o živiny. Takže z toho důvodu rostliny mají vlastně schopnost v tom kvalitně zakořenit a navíc mají prvotní výživu. Proč my vlastně budeme sázet jahody na tu černou netkanou textilii? Je to z toho důvodu, abychom si následující 3 až 4 roky, to jest po dobu, kdy jahody tady budou, ušetřili práci s pletím. Tamhle, když se podíváme na vedlejší záhon, kde ta textilie není, tak vidíte, jak to je hrozné, protože ty jahody tam téměř nejsou vidět. My si teď ale musíme asi rozměřit, jak daleko od sebe budeme ty jednotlivé sazenice vysazovat. Jaká jsou proto pravidla? Mně se osvědčuje dávat sazenice 40 cm od sebe a vzdálenost mezi řádky i vzhledem k rozměrům té textilie dávám 80 cm od sebe. To je z toho důvodu, aby se mě mezi řádky dobře chodilo a aby se usnadnila sklizeň. Jak správně se sazenicí pracovat, jak ji správně zasadit? Do folie si nejdříve musíme udělat pomocí řezáčku kříže ve vzdálenosti 40 cm od sebe a potom právě v těch místech těch otvorů budeme vysazovat sazenice. Sázecí lopatkou si musíme vyhloubit jamku a ještě než sazenici zasadíme, tak je dobré do té jamky přidat hnojivo s pozvolným uvolňováním živin, které je univerzální a navíc pryskyřičný obal na těch jednotlivých kuličkách umožňuje pozvolné uvolňování těch jednotlivých živin v závislosti na teplotě půdy. Protože za chvíli budeme mít zimu, tak samozřejmě hnojivo se uvolňovat nebude, ale to všechno nastane až příští rok, kdy právě ty jahody hnojivo budou potřebovat nejvíc a především mikroprvky, které to hnojivo obsahuje. Takže sazenice se zasadí kolmo do země tak, aby nedošlo k žádnému ohnutí nebo zprohýbání nebo znetvoření toho kořenového systému, ale přímo pěkně kolmo do té jámy. Sazenice se zasadí až po ten kořenový krček a pořádně se přitiskne. Pokud je suchá zem, tak samozřejmě se musí sadba zalít. Já si tady prohlížím různé odrůdy jahod, kterou použijeme pro výsadbu na náš záhon. Použijeme úplně všechny, protože je velmi důležité, abychom si tu sklizeň rozložili. Určitě je lepší, když začneme jahodou velmi ranou, to znamená, kterou budeme sklízet v červnu a skončíme jahodou odrůda třeba Pandora, která je velmi pozdní a ta se sklízí až v červenci, takže my si vlastně tu sklizeň prodloužíme na celý měsíc.